Takže čau lidi, jdeme na to papy. Do 21:40 to budeme hrát, jo? A dohrám to zítra. To jdem na to. Bojím se. Už teď se bojím, kámo. A to teprve začínáme. No nic. Cappuccino, ballerina, espresso na senora, šimpanzíny, banány, nebo luzíny, tripy, už ten obrázek jenom je hororovej. Tak jsme si trošku zlepšili náladu eventem. A jdem na strašidelnou věc. Doufám, že z toho nebudu mít noční můry, ale tak když půjdu spát až za dlouho, tak snad z toho nebudu mít noční můry. Doufám. Tak jo, skončili jsme tady. Tady musím vzít asi tu elektřinu. To se zavřely ty dveře. Ne, že se zavřely až tady, tak to byla rána. Aha. Tady, hele, tady. Kde se otevřely ty dveře? Ne. Tamhle se otevřou, jo, dobře. OK, takže kde to je zase toto? Tak jsme tady, jo. Co to bylo? To zvuky by, já nemůžu poslouchat všechny zvuky. Hop. Já jsem se lek, ty vole. Jo, on se vlastně na mě otáčí, dejdátem. Jo, já jsem se trošku, jakoby, dneska jsem si to vyhledával. Já nemůžu úplně lhát. Tady je kuchyň. Tady je šafka. OK. Aha, mám baterku, ty debile. Jo, to jsem byl teďko. Musíme tady. Jo, tudy. Ty vole, ale kudy? Jo, tak tady asi to ne. Nový místnosti. A tady, hele. Tady je pokoj nějaký. Jo, to jsme tady na té straně. My jsme byli tamhle dřív. Jasně. OK. Help. Tamhle je baterka. Ty vole, jsem se lékl.
to viděl. A mám baterku. Maska vlastně. Trošku zapomněl. Jo, tudy. Jsem zmatený tady, ty vole, úplně. Vidím tady jak černoušek, ty vole. Tak tady to známe už. Tady to můžeme jít sem. Jo, tady se nám to ukládá, ok. Tak tady jsme ho viděli, toho catnapa. Co za sebou zavřu? Ježiš, tady mám si dělat elektriku, pane bože. Zase, to je ten kanál. Jo, to tady. Počkej. Jsem to namířit tady. Ano. Tohle namíříme takhle tady. Tak. Dobrý. Takhle tady. Tady máme ještě druhou stranu. Jo, já to musím mít druhou stranu. Ne, počkej, já to prvně tady... Tak. Tak, tady to teď vypneme. Tady furt brže za dveře. Ne, počkej. Kam udělat? Ne, tamhle to potřebuji nazvat. Jo, takhle. Takhle. Tamhle taky ten kanál. Tak. Máme se vrátit zpátky do doma. Nějakého doma. To je taky hodin. 14. 16. 33 jsme říkali, že? Já to tady nechci v noci hrát tak dlouho, protože já se bojím, já jsem strašlivý. No tady už nevím. Co? Kde jsem dojedl? Ne. Kam jít? Kam jsem dobil? No dolů asi nemám. Kam já jsem dobil? Já nevím, kam mám jít. Tady jsou schody nějaký. Tady úplně nechci. Musím si úplně jít. Já nevím, kam mám jít. Zaktivoval jsem elektřisu. Statik.
si misi. Kámo, já co někam mám jít. Jo, tam nemusím chodit, to je moc dobře. Toto stačím do. Tam asi chvíli. Proč to je zase zamčený? To jsem posral zase nebo co? To nefunguje tohle. Dobře, tak to znovu obejdem. Idioty. Takže si myslím, že se to nejspíš posral. Já jsem prostě debil, no. No, tady ta četa je tak strašidelná. To nejde. Jo, dobrý. Já jsem tady musel obejít zase, no. Třeba to zavřelo od předtím, že jo. No, Danek. No! Let go! They didn't do anything wrong. They're actually here to help. To je popej. Kamarádi. This place makes her tense. I'm glad that Ollie could help you get this far. He's the reason we found you at all. Kam jdete? Ahoj? Looks like the train crash hurt us both. No, to můžeš teď svým. You've been through so much. You deserve an explanation. Come on. No, já mám následovat asi, že? Hey, you'll be okay. We'll be okay. Co to je za malou tým? Co to je? Já jen můžu projít, jo. Listen, I'm not your enemy, but I can't just let you leave. What's happening down here is bigger than all of us. And I need you, so we can get revenge on those monsters who've tortured you, who've tortured us. They didn't act alone. They're disciples of the original prototype. Prototyp. No, keď tam bude taky strašidelný. Do the honors? Co je? Co tam je? No to je jedno. To rozsvítil? No nic. Keď nebe máš poprdel, ty zmrdy. Co tady v té sekte živá byla? No, takže už jsem tady rozsvítil. Já jsem se tady zabukoval. Ale teda teď nesl jako
ta 4 nevypadá tak strašně. Já jsem strašně ty trojky jsou takové. Může být oči vidět. No. Ale ta místnost tady na tom obrázku, to vypadalo podobně. Než vidíte zase sami. Jo, já jsem teprve tady. Já jsem teprve tady vevnitř. Přece já musím být ven. Já musím být ven, protože já jsem tam sekl, tak to musíme trošku zopakovat. Musíme to zopakovat. Hop. Musíme to zopakovat, no, protože já jsem se tam prostě umem sekl. Jo, ono taky se mi si vlastně vylezla z toho dolečka. Tam Pepi, ale nikdy nebyl. No, to je ona. No! No! Let go! They didn't do anything wrong! They're actually here to help. This place makes her tense. I'm glad that Ollie could help you get this far. He's the reason we found you at all. Looks like the train crash hurt us both. You've been through so much. You deserve an explanation. Come on. Hey, you'll be okay. We'll be okay. Co by se zase s těma bůgama stalo. Já nepomůžu tam takhle skočit už, no. Pojďte. Listen, I'm not your enemy, but I can't just let you leave. What's happening down here is bigger than all of us, and I need you. So we can get revenge on those monsters who've tortured you, who've tortured us. They didn't act alone. They're disciples of the original. Počkej, já se podívám prvně, co to znamená překladu playcare. Aby jsme se trošku vyděsili. A nebo trošku jsme si pomohli. Playcare. Hlídání dětí. Co? Prototype. No to je jedno. Do the honors? Hey! Prototype knows we're coming by now. Jo. You try to escape, he'll kill you before you ever reach that front door. He's the reason I was trapped in that god-awful case for so long. You have no idea the things he's done. Let me help you kill him. Let me help you save everyone. We've all seen you, how capable you are. You killed Huggy. You killed Mommy. You freed me. You are perfect for this. Neb is coming. He's the final obstacle the prototype has placed against us. We can't stay here. Keep yourself safe. Ollie will call you. Grab
asi ne. Ten kabel je nekonečný, nebo co? Já jsem to nepochopil, co mám dělat. No, to je právě problém, že jo? A ten kabel je hodně dlouhý. To je zamčený, no, to si děláš klíču. Tady to je zamčený, tady z té strany. Tady se nám to ukládá. Generator you turned on inside of Home Sweet Home? Well, that was a backup generator for just that building. And every building should have one. Now you've just taken Home Sweet Home's backup power and routed it here. We're already halfway done. But where to go next? Everywhere is pretty dangerous around here. That playhouse especially. Yuck. So, your best bet is probably the school. Catnap usually leaves that place alone. Sending you the key now. A kam že mám do školy? Tam nejdu. Do školy nejdu. Říkám něco o Playhouse, ne? To je skulky. Já nechci do školy. Kde je ta škola? Já ji nevidím. Kam, kde je škola, ty vole? Tak je to? Teď potřeba mapu, jako neříkám nic. To je škola, jo, tohle. Ty vole. Loading. Tam to bude strašidelný. Into the center. Be careful in there. I don't think I can connect to you on that side of the dome. And you won't be alone. Neřeklo to tobě to, co jsem si myslel. Ono to řeklo, že nejsem sám. A to je dost strašidelná věta. A ještě to řeklo, že někde po stranách toho důmu, nevím, co je dům, ale myslím, že to je domén, není to dům po česku, řekl to prostě, že nemusím být zrovna sám. Což mě hodně blbě. A jako extrémně blbě. A já bych to tady jako dneska i klidně ukončil, protože nechci to tady hrát o 9:30, aby se tady posral. To fakt nechceš. Takže to zahráme zítra při ranním světle, to je při ranním světle, při slunečním světle. Protože tahle věta, tam mě hodně vytěsila. There's someone else in there too. They're not your... No, takže já to tady ukládám. Pokud se dnešní video chtělo, tak dejte like a my to asi zítra dohrajeme, uvidíme, jak to půjde rychle. Já se podívám, jak to v té škole bude vypadat. Se mohli posrat, no ze začátku se jenom podívám, nebudu se koukat na celku, se líkovat nebudu, jenom se podívám, jak to vypadá na začátku. A takže na čau.